Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem vytáhl po delší době jsem vytáhl koloběžku, ale rozdíl bude v tom, že jdu zpátky hledat nějaký spoty do ulic. Jsem teda bohužel sám, takže neplánuju dělat nic úplně extra velkýho, ale vím, že vám tady ty videa chyběly a mě upřímně taky, protože tady to mě baví nejvíc hledat spoty a projíždět Prahu, takže dneska zkusíme najít nějaký spoty a uvidíme, co z toho vznikne. Jdem jezdit. To byl pěkně příjemný gap. Jsem si vybral docela vytížený místo, protože tam vyjíždějí auta z pumpy a tady přijíždějí do krámu. Jo, to je přesně ono. To vypadá na nějaký rail ještě s velkou vrstvou barvy. Tak schválně se teď můžete vsadit do komentářů, jestli se mi ten rail kousne nebo ne. Já popravdě nevím. Dávám tomu pade na pade. Takže buď a nebo. Tak uvidíme, co se stane. Ty vole. To mě dobře vzalo. Holy moly. Tak znovu a lépe. Fuj. Ale jako na druhou stranu se mu musí nechat žel docela hezky. No, ťukanec, ale to je klasický pražský rail, že jsou všechny hrozně krátký a vysoký. No, vůbec není příjemný, ale dám tomu ještě pokus na froborko, uvidíme, no, třeba se to bude dělat líp na tu druhou stranu. Jo, o něco lepší to bylo. Zkusím schválně do VIPu, ale nejsem si tím úplně jistý. Lehce odražený paty, no a dám tomu ještě pokus. Jo, jinak, kdyby vás štval ten úhel pohledu, tak je to kvůli tomu, že dneska vás mám na hrudníku, ne na hlavě, protože čekám na nový strep na hlavu, takže uvidíme, co z toho vznikne, ale já si myslím, že by to nemuselo být tak špatný. Jajajaj. Ale myslím si, že bych se tady zbytečně trápil, ale zase to za to nestojí, takže přejezd. No a nákladová plošinka, to se nikdy nedá odmítnout. Ty vole, to je docela dropík. Já jenom nemám rád, oni občas strašně pružejí. Takhle já. Tady to mě na streetu prostě baví nejvíc, jak můžete dělat vědy úplný. Tyvá, tady ta nebyla vůbec zajištěná, ona furt se pohybovala níž a níž. Divočina. Tady je trošku triálkový spot. Jinak, kdo se k mému videu teďkon dostal třeba poprvé v životě, a přijde vám zvláštní, že jenom tak lítám po Praze a skoro nedělám triky, tak je to kvůli tomu, že jezdím už 18 let a tady to mě prostě naplňuje ze všeho nejvíc. Hledat takovýhle spotíky, vždycky tam dát jeden, dva triky a zase jet někam jinam, prostě to je to, co mě naplňuje.
netrefil. A chtěl bych tam poslat Fávu, ale on ten rail je dost vysoký a prudký, takže uvidíme, jestli to tam nasadím. Kraťulda, ale stačí. Zase na další spot. Spot hunting by se dal podle mě normálně nazvat sportem. Kolik spotů hitneš v co nejkratším čase. Tak schválně, jestli někdo z vás taky máte rádi street a hledáte spoty, tak vás vyzývám, abyste hitli co nejvíc, aspoň nějakých lepších street spotů v co nejkratším čase, a schválně mě v tom videu označte. Já jsem právě zjistil takovou nemilou věc, a to, že mám prasklou desku. A to podle mě ještě před pár dnama nebylo. Tady ani tak ne, ale tady je hodně brutálně. Tak snad ještě něco vydrží, ale už pruží, já to vždycky poznám právě při dopadech, že mi ta deska pruží trošku víc, než prostě když je nová, to poznáte, když máte pod nohama pár desek. Tak to je smutná zpráva, to budu muset pořešit něco novýho. Naštěstí s tou deskou to není zas takový problém, protože, jak možná víte, tak jsem sponzorovaný krámem Skoochop.cz, který vlastně má široký sortiment výrobků, takže tam zajedu, oni sídlejí v Hradci Králové, když teďkon se vlastně stěhuje krám, takže tam odsaď taky udělám video. Každopádně, jestli i vy potřebujete nějaký nový komponent, tak můžete použít můj kód Petr21, já vám to sem ještě napíšu do videa a dostanete pár procentní slevu na nákup. Tady v té pražské části na Opatově je dům dětí a mládeže, který si takhle zajistil vlastní mini skatepark pro děcka, takhle tamhle od Mystiku, což jako hodně cením. Ale bohužel je to zavřený, takže tam přelejzat nebudu, jenom jsem vám to tak chtěl ukázat, že to je fajn místo. To je docela funky railík. Akorát je na něj rozjezd do kopce, ale zkusím na něm něco vymyslet. Ale když mě někdo nevyhodí, protože poslední dobou jsou v Praze lidi nějaký až moc vyhrocený a všímají si problémů jiných lidí víc než těch vlastních, tak snad tady nějakou chvíli pobudu. Yes, na první. No tak backflip přidám na první, ale backflip jedna bar jsem nedal na dva pokusy, tak snad do třetice. Tady už jsem asi taky vyčerpal tak nějak většinu možností, tak zkusím najít ještě něco dalšího. Co to tamhle vidím? Takovýhle děsivej volerej, to je teda sice celý porostlý mechem. Ej, a je v něm hrozně děr, ale jako na takovej... tak to bude hroznej pum, ty vole. Tak tady, ale jestli tady ten volerej dám a nerozbiju si hubu, tak to bude úspěch dne. A ono je vtipný, že spoustu lidem tady ty spoty nepřijdou jakoby těžký, ale měli byste se tady nevyzkoušet takhle hledat takovýhle roll spoty, neupravený skateparkový překážky, protože ono vám potom dojde, že to není všechno jenom o těch nejtěžších trikách a prostě takovýhle ježdění je fakt ultra zábavný a dost vás to naučí. Vždycky to má nějaký přínos. No, tak pokus číslo jedna, doufám, že taky poslední. Jo, tak to bylo přesně tak hnusný, jak jsem si myslel. Přišla ta nemilá chvíle, že mi zůstává posledních pár procent baterky, takže to vidím tak na 3 spoty. Doufám, možná 4, když se poštěstí. Ale dneska mi to neskutečně baví a určitě takovýchhle videí bude víc.
a doufám, že se mnou brzy někdo vyrazí, abych mohl dělat větší triky a nemusel řešit to, jak bych se potom dostal zpátky, kdybych si něco udělal. Teď jsem třeba zaprvé první spot, který už jsem jako někdy jezdil, a teda jenom jednou v životě. Ale tady dneska nějak moc lidí, jak jsem zvědavý. Railu mě vyhodí. Tam pošle nám rychlej frobor VIP a pojedeme zase někam pryč. Krátký strmý raily, no, to je prostě Praha tady. Tak nějak jsem si to představoval celou dobu. Ach jo. Jo, ale nevylekal jsem vás. Dobrý. Nevyhodíte mě. Absolutní klasika. Akorát jsem se na chvíli sednul, abych se podíval na nějaký záběry, co jsem teďko natočil. A zjistil jsem, že mi GoPro zase totálně zamrazila třeba 5-6 záběrů, včetně toho froborka do VIPu, který jsem zkoušel před chvílí, jak jsem tam spadnul. Takže ten klip nemám, nedá se nic dělat, no. Jo, když jsme dneska taky u toho říkání slevových kódů, a kdo mě sleduje na Instagramu, tak asi postřeh, že nově spolupracuju s firmou Nero Drinks, což je vlastně firma, která vyrábí vitaminové drinky bez bublinek, bez kofeinu, skoro bez cukru, mají i verzi bez cukru. A je to vlastně, je to zdravý nápoj, který obsahuje 9 vitaminů, má v sobě minerály a je to prostě takový jakoby zdravý drink, který ale zároveň dodá energii. Není to žádný energiťák, abyste to nepochopili špatně. A co je super, že tady ta firma podporuje handicapovaný sportovce, takže skoupí každý plechovky, jde 5 korun na handicapovaný sportovce. Když tak, kdybyste to chtěli objednat a vyzkoušet, tak tam mám kód MACHY a 15% slevu. Pod videem najdete odkaz. Tak to vyzkoušejte, protože je to taková super alternativa pro lidi, co si rádi kupují nějaký slazený limonády nebo energiťáky a chtějí prostě trošku energie do sebe, tak tady to je prostě kompromis, nebo spíš teda lepší alternativa, protože je to zároveň zdravý a má to ještě lepší efekt. Takže kdo to neznáte, vyzkoušejte to s 15% slevou MACHY, si myslím, že je to fajn. No tak jo, tohle bude pro dnešek všechno, mě to teda dneska fakt neskutečně bavilo, protože ježdění takhle po ulicích a hledání spotu, jak jsem říkal, je fakt moje asi oblíbená aktivita na koloběžce, takže určitě čekejte další takovejhle content. Jestli vás to bavilo, tak budu rád, když to napíšete dolů do komentářů, jak říkám vždycky, každý like, komentář a hlavně odběr mi pomůže v růstu kanálu, takže jestli mi chcete pomoct růst, tady ty tři věci stačí splnit. A nezapomeňte mě sledovat na Instagramu a vidíme se zase brzy u příštího videa. Čus.